Čau lidi, tady je zase Filip a já vás vítám u dalšího videa. A dneska tady mám GTAčko, což jste jako asi vůbec nepoznali. A já jsem hrál za Franklina a kámoš Filip o mě jako poradil, že mám zežrat nějakou kytku podvodní. A že mě tady něco změní a mě to změnilo tady na žraloka, tak jsem vám to chtěl ukázat. A je to jako fakt krutý. Ale jako vůbec nevím, jak se dá změnit zpátky. Nevím, co Já to chci zežrat. Jo, já jsem to zabil. Oh yeah. Tak vám to jakože takhle chci ukázat, že je to jako fakt jako pěkný. Rockstar si s tím GTAčkem jako fakt dal vyhrát. No já se teďka změním zpátky. Takhle. Jo, dobrý. Co to? Jak měl ty ruce? 1 z 27 si děláš srandu. Já teďka všechno vidí úplně trochu to jinak. Kámo, to je Brutus. Ježiši. Já to ještě trochu vidí do zelena. To je hustý. A protože říkal, že ještě vás to může změnit na králíka. A já vám jenom ukážu, jak jsem to jakože našel, kde to bylo. Jako tohle video bude asi jako fakt 4 minuty, nebo tak nějak, protože jako jenom na ukázku tady tohodle. Omlouvám se teďka za moje frkání, já mám rýmu, jsem doma, jsem nemocnej. Hop. Nechci copyright. No asi tady jednou udělám nějaký brutal killy, takže nedoporučeno dětem mladším 10 let. Tak. Já chci, aby mu rozsekl tu hlavu. Ne, nechci. Franku. No a ještě potom jedou policajti. No, tak já tady aspoň pozabím, skočím do vody a ukážu vám, kde to bylo. Prostě ale musíte tady na to molo, tady v GTAčku. Takhle musíte na molo. Doběhnout až nakonec a skočit do vody. No, ty tady hraješ za kytárku, no tak dohrál jsi. Dohrál jsi, kamaráde, dohrál jsi. A ty nečum, ty jsi dobrý lil. Tohle jsem chtěl. Brutus. Co? Tady je dalekohled? No, se podíváme.
Ne! Franklina, já tě zabiju. Ach jo. A já nemám žádný prachy za něho. Já si nekoupím náboje. 5000, si jako fakt koupím toho hodně. No tak jako, tak aspoň jsem vám ukázal toho žraloka, no tak lidi, já to tady ukončím. Tady s touhle mou ostudou. Posílejte mě lajky, hoďte tady nějaký ten subscribe a podívej se. To je jedno. Čau.